Obyvatelé Pardubic se budou moci vyjádřit k připravovaným významným změnám ve vzhledu města. Prostor jim k tomu dá nové vedení radnice. Svůj názor tak budou moci lidé dát najevo třeba k obnově Tyršových sadů nebo k tomu, zda se má při opravách omítnout tradiční symbol Pardubic – zelená brána. O obnově Tyršových sadů se v Pardubicích mluví už dlouho. Názory obyčejných lidí chce vedení města zjišťovat z anket v radničním zpravodaji. Plánuje také veřejná slyšení, kde by se na chystané změny mohli lidé ptát přímo politiků a odborníků. Já se domnívám, že všechny tyto záležitosti jsou tak citlivé, že by měli mít i občané našeho města se k tomu právu vyjádřit. Víc lidí, víc rozumu, říká se to takhle. No. Každý máme jiný názor, že jo? Každý názor je důležitý a pokud ta možnost těm lidem bude daná, tak je to v pořádku. První takové setkání se bude konat 21. prosince. Tématem budou Tyršovy sady, jejichž obnova by měla začít v polovině příštího roku. Tématem bude podoba té hlavní osy parku, kdyby to měly být zpevněné poměrně široké plochy, kombinované ovodní a dřevěné prvky. Hlavní otazník visí nad památníkem osvobození. Ten chce město z Tyršových sadů přestěhovat a lidé by se měli podílet na výběru jeho nového umístění. My máme určitou vizi a já bych byla ráda, abychom věděli, jakou vizi třeba mají občané našeho města. Dalším tématem, o kterém chce radnice diskutovat s lidmi, je omítnutí zelené brány. Holé kamenné stěny jsou na věži od roku 1912, kdy byla omítka stržena. Památkáři její návrat schvalují, lidé i politici jsou ale proti.